cesta kolem světa za 30 minut. Za 30 minut kolem světa, to se vám nepovede. I my jedeme. Kde ho mám? Kde já ho mám? Teda tady vás je dneska na tom letišti. A kurečka jde. Za minutu mě to letí. Kde já ho mám? Jani? Já ho mám tady ten kufr, a ten kurečka, kde má kufr. No tady ho mám, protože on by se sám nezbalil. On je takový trošku nepraktický, ne? Takže já ho nesu i kufr a on tady není. Já mu zavolám. Kde seš ty? No já jsem u bufetu. Ty seš kde? No u bufetu. No já jsem u bufetu. Já taky. Nepořádku. Tak z kterýho? Já jsem u bufetu v rohu. No a já na druhý. No tak pojď do mýho rohu. No, já už jdu. A víš, tady je můj noh? Nevím. Ještě mám. Já se z tebe fakt zblázním. Letím, letím. Já taky. Já mám zboleno. Já mám. Ploutve. Člun. Kruh jsem nenašel. Brejle. Jak brejle? Jak vypadají brejle? Toto jsou brejle, chápeš to? Ty jsi mě říkal, jestli mám být brejle, tak já jsem si vzal potápět, s kým by se nebyl potápět. Já se budu potápět, ale bude s někým nic. Tak jo, tak to letí, letadlo letí. Kdyby někdo chtěl letět s námi, může jste. Thank you.
kotníky až nad hlavu. Takový štíhlý. Toto šlo. Eiffelovka. Janě, toto čteš? 50 stínů šedí. Šedí? Neznáš? Já šediny nemám. Erotický román. 50 odstínů šedí. Chybí mě 10 stránek a pak budu číst 50 odstínů temnoty. Nech mě. Ale, Jani, vytváříš. Dneska by to aj šlo. To už je zase středa. A co středa? Ve středu chodím na hasiče, ale já myslím, že v Paříži je středa každý den. Chybí mě 10 stránek tohoto. 10 stránek? 570? 700? No dobře, že seš to. Musím si dát záložku, počkej. Tak no, hnedka, můžu ti vzít tu žitu. Tak hnedka budu zase číst, můžu? Jdem. Kdo máte něco teplýho, tak pojďte s náma, i když to máme jenom zloje.
Ježíš, já se tato tak těší, dneska normálně byla fronta na ty korunovační klenopiš. A jim tam pršelo, a jim nepršilo, třeba tady být svým stázím. A to je něco na sebe, ještě mám. Máš tady pět. Američani mají přednu. Ale nejlepší je, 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 nejlep
Myslím, že bude dneska škola. Nebyl by nich. A to... Ti chlapi, co? To ty chlapi, to by nám dělalo. Ty furt říkáš zhubni, zhubni. A ty se měli být takovýhle cvajdíci. To prostě... To se tak... Fakt? Tak jo. Thank you.
Kamate, kamate, kaora, kaora, kamate, kamate, kaora, kaora, tenete tamata puru puru.
A ty se tak... Tváříš zase, že? Tváříš, no. Já vím, dovolená krásná, ale trošku se mě zpíská. Po čem? Po cestování? Jsi uležen do močku. No, že bychom se zase jednou šli podívat k nám.